Tak čau, já jsem Šimons a vítám vás u mýho úplně prvního videa. Zvolil jsem si hnedka pro první video Minecraft. Hodně lidí ho zná. Já mám verzi 1.08 a dneska si vytvořím takovej úplně první survival svět. A prostě je to moje úplně první video, tak mi nepište, že prostě nějak málo mluvím, nebo prostě já vždycky mluvím potichu. Jsem takový. Teď se musím spavnout někde na hezkém místě. Jo, v džungli zrovna. Můžu být Tarzan. Ale nevím, k čemu mesou. Tady asi si někde udělám barák. V džunglích se mi to vždycky líbí. Je tady hodně dřeva. Můžu se hrát na Tarzana. Prostě se mi to tady líbí. Ale nelíbí se mi to těžení dřeva. To je to nejhorší na světě, co mě kdy potkalo. Čistka jsou k ničemu. Co to bylo? Nějaká ovce. Doufám, že ne, zombie. Ale teď nebylo ani jedna noc, tak to nemohlo být zombie. Tady pořád slyším ovce, ale nevidím ji. A rád by jsem ji viděl, protože potřebuju maso a vlnu. Tak na začátku jsem ji viděl někde tady, ale nevím. Jenom ji slyšel jsem ji. Tak ničem je džungla dobrá, ničem ne. Tak aspoň si tady vemu kočku. Aspoň mám pírka. Tady je taky. Čachna nechci. Ale čuníky by jsem se už mohl dát. Tady je zrovna jeden chudák. Rád by jsem tam spadl za ním. Děda. Tohle je nějaká jeskyň. A tady je nějaký iron. To se mi líbí. No. Ironek se mně líbí. Já jsem poboj. Ironek je hodně. Akorát tady jsou, jo, a je 3 bloky. 4, 5 už. 5 bloků, 6 bloků.
tam už asi nic extra není. Tak já ještě řeknu, jsem měl říct na začátku, že že nejsem nějaký znalec o Minecraftu, tak kdyby někdo něco věděl navíc, tak mi napište. A hlavně napište, že jsem nějak divný. To ví každý, kdo mě zná. A já to vím. Tak teď nevím, jestli tohle to už je. Tak nevím, ale tady máme melony. Ty se mi hodí. Ne. Jejda. To je to samá díra. Akorát by jsem si určitě měl najít nějaký ovce. Protože určitě tady jsou dýně. Další melony. Tady se mi to nějak líbí. Ale teďka potřebuji spíš najít ovce, ale nechápu, proč to kopu krumpáčem. Jsem divný. To je jedno, budu to kopat třeba papírkem. To jsem taky divný, když to kopu papírkem. Tady se nakoupu malou, budu mít aspoň zásobu. Teďka by jsem hodila nějaká ta ovce. Nebo něco. A tohle to už je hotový. Vyrostlý nebo ne? No, se v těch kakaových bobkách, nebo co to je, moc nevyznám, ale nějakou ovci by to chtělo. Tohle z toho video nebudu nějak zvláštně protahovat, prostě. Ještě nechce krumpáč, chce skru. Ten trvá myslím 10 minut. Teďka, jak vidím tady na časovači, tak máme ještě asi 1,5 minuty, což není dost tak moc. Aby jsem našel 3 ovce, nebo aby jsem si postavil dům, protože mě nebaví moc bojovat s těma mobama v noci. Takže bych si radši postavil spíš, že když to bude setmívat, tak nějaký dům. Akorát to mně přišlo divný se ho postavit vedle někde jinde, protože já se vždycky stavím, jsem zvyklý vedle jeskyně, že aby jsem nemusel chodit někam úplně od baráku, protože si ho můžu ztratit, tak radši, aby jsem se ho neztratil. Jediné, co mě na té džungle štve, je to houští všude. Co je voda? Malona. Tak se jako potřeba 2.
tolik malou potřebuju. Už usoudla třeba farmu na malou někde, až budu bohatší a jestli neumřu. Protože já vždycky, když si nepostavím postel nebo dům do... Aha. Taky už vím, kde si mám postavit barák. Přesně tady. Jsme začíná se tmívat, tak radši hodně rychle postavím barák, ale hodně. No tak, radši kdyby mě zabil nějaký mob, tak pro tohle video to už asi bude všechno. Když tak, kdybyste měli nějaký připomínky, tak mi napište komentář a čau.